Dobré ráno, pane prezidente. Dobré sobotní ráno. Tak vláda v minulém týdnu, pomáhajíc ekonomice, přešla z režimu jednoho zákona do druhého zákona. To vzbudilo velkou diskusi. Vláda tvrdí, že důvodem je to, že jí to uvolňuje ruce, ale mezi podnikateli se šušká dali řečeno o prachy. Tak jak to je podle vás? No, bohužel je to tak. Zaprvé musím říct, že vládě se to opravdu nepovedlo. Už to, když uprostřed takovéto složité situace najednou měníte vůbec zákony, podle kterých konáte, tak i u lajka jako to přece jenom naše společnost má úctu k zákonům, to vyvolá nejistotu. To je první věc. Za druhé, určitě o ty peníze jde, protože vláda volí takovou cestu, aby v úvozovkách i to stálo co nejméně. To v obecného, z obecného pohledu je sice v pořádku, ale na druhé straně přece ti podnikatele trpí nejvíc dneska spolu se zaměstnanci. Ty, těm byly učiněny nějaké sliby, a ty podnikatelé prostě podle těchto slibů chtějí získat peníze, na které mají nárok. A jestliže jakýkoliv zákon v naší zemi jim říká, jaký mají mít nárok, což v určité situaci se může týkat veškerých škod, které díky rozhodnutí vládě, co si uzavřít, zastavit, propustit a tak dále, může být, tak by to skutečně tak mělo být a vláda by neměla hledat různé ústupové cesty, měnit zákony nebo měnit používané zákony a podobně. A ještě s tím souvisí jedna věc. Už jsem říkal, že když změnili ty zákonné podmínky, tak zvýšili nejistotu. Ale tato nejistota už je obrovská teď, protože díky vládě za různá koncepční rozhodnutí typu ošetřovné, od ošetřovného až po Kurzarbeit. Ale je nutno otevřeně říct, že zatím většina podnikatelů vůbec neví, co má dělat. Já dostávám zoufalé maily z celé republiky, jako kde se to bude čerpat, ta pomoc, jestli na prac, co na pracovních úřadech co se bude dělat přes Českomorskou záruční rozvojovou banku, co se bude dělat přes síť komerčních bank. Až na výjimky zatím toto skoro vůbec není rozpracováno a toho se bojím dnes v sobotu 28. března nejvíce. To jsem se chtěl právě zeptat, protože ono to tak působí na lajka, že když vláda něco prohlásí na tiskové konferenci, tak ta věc už jako se stane, ale ona se samozřejmě nestane, je to pouze záměr a teď zatím ministrem nebo jiným úředníkem stojí celý aparát, který to musí nějakým způsobem zpracovat. Máme my od vlády nějakou zprávu o tom, jak dlouho to zpracování má trvat, nebo to vždycky skončí jenom tím, že oni učiní, jak se ušlechtilý závěr a pak se věci dějí bez jakéhokoliv vysvětlení a kontroly. No samozřejmě dostáváme první informace, jak postupovat, ale zatím jsou to informace kuse a zatím ještě ve většině případů nedochází to až k tomu konkrétnímu podnikateli. Kam má jít, kolik, na co má nárok, jak mu to přistane na účtě a podobně. A zopakuju to, co říkáme při každém našem tomto rozhovoru, že v řadě případů jde o dny nebo maximálně o dva až tři týdny v oblasti těch, co podnikají v nemovitosti, protože se jim úplně zastavily platby nájmu. Ty, co podnikají v cestovním ruchu, hotelnictví, restauracích. O ten průmysl zase tak krátkodobě nejde. Tam věřím, že přeci jenom nějak se v pomocí sítě komerčních bank rozběhnou ty bezúročné úvěry, ale to už jsme také opakovali, že to bude trvat dlouho. Ale ta opatření, o kterých mluvíme, a kde se taky měnila ta zákona, to zákone pozadí, abych tak řekl. To jsou právě ty věci, které by měly přijít rychle a zatím v mnoha případech konkrétní návody nemáme. Nemáte pocit, že vůbec v té komunikaci je problém, že se neříká dokdy týče se to všeho? Samozřejmě nemůžeme v tuhle tu chvíli vědět přesně, jak se bude vyvíjet ten zdravotnický problém. Ale kdyby vláda dokázala říct, teď jsme rozhodli tak, takhle a do týdne, do tří dnů bude prováděcí předpis, do týdne budou peníze na účtu, takovouhle zprávu asi nedostáváte. Takovou to zprávu nemáme. My jsme provedli a výsledky si povíme při příštím rozhovoru. My jsme provedli opravdu asi největší průzkum, co si pamatuju za dobu, kdy vedu hospodářskou komoru. Máme ne stovky, ale tisíce odpovědí. Teď ho vyhodnocujeme přes tento víkend. Právě jsme se zaměřili na tuto oblast, na jednotlivé věci, počínaje tím ošetřovným různé typy náhrad, včetně Kurzarbeitu, jakým způsobem jste schopni čerpat ty první bezúročné úvěry. Ptáme se tam i na řadu dalších věcí, jak vůbec ti lidé fungují, jak reagují jejich zaměstnanci, kteří musí být doma, jak to cítí s poptávkou, jak se chovají jednotlivé banky. Tady musím říct, že s bankami velmi jednáme také, jak se budou do budoucna chovat. Já věřím, že v příštím týdnu se dospěje k nějaké dohodě, jak banky mají a budou postupovat. Ale dostávám někdy pozitivní zprávy, že už dneska jednotlivé banky, aspoň s těmi podniky, se kterými mají dlouhodobé vztahy, jsou schopni odkládat splátky úvěru a tak dále. Tohle nám všecko ten průzkum řekne a budeme ho publikovat. A myslím si, že i pro vládu to bude důležitá zpětná vazba. Vy náš příští rozhovor. Ostatně v pondělí bude tisková konference, kde minimálně část výsledků toho výzkumu. Ano, dokonce hovali. ji chceme udělat zajímavou pomocí různých animací a grafů, tak se dívejte. Tak hezký víkend. Děkuji.